No, super, tak jo. Hele. Tady se řadí od jedničky do desítky. Jo. Tak to jsou moc šikovní, tak to zkus. Asi to můžeš říkat nahlas, to je výkoj. 3, 4, ano. To je 7. No, jestli tak, ten je modrý, trojúhelník. Máš rád modrou barvičku, vy? A kruh? To jsme hledali, ale to ještě nemáme. To tam ještě nemáme, obdélník tam nemáme. To máme obdélník. Ano. A to má jakou barvičku? Žlutou. No, ty jsi šikovný. Tady mám takovýho skřítka, zloběžce. Co mi to tady rozstříhal, ten obrázek? Já vůbec neumím to sestavit. Já jsem dala tady děličkovi na hlavu strom. Sluníčko jsem dala tady pod zem. No vůbec mi to nejde. No ale to je krásné. Tam to patří. Výborně. A to je na